Ahoj, dneska tady mám pro vás žebříček Top 10 mindfulness expertů na západě. Když jsem vybíral nejzajímavější experty, nezahrnoval jsem do výběru meditační mistry z východu, jako je Mahasi Sayadaw nebo Pante Sujiva, ani západní učitele, jakými jsou třeba Jack Kornfield a Joseph Goldstein. Nezahrnoval jsem ale ani vědce jako Ruth Baer nebo Kristin Neff, kteří nemají moc zkušeností s intenzivní meditací. No a konečně ani vědce jako jsou třeba John Kabat-Zinn nebo Mark Williams, kteří zkušenost s intenzivní meditací mají, ale ve své práci se soustředili na popularizaci mindfulness do té míry, že nejdou příliš do hloubky, ale ukazují jednoduché základy přístupné každému. Soustředil jsem se zkrátka na experty, kteří jsou vědci, mají hlubší zkušenosti s meditací a publikují práce, kde se hlubšímu poznání všímavosti věnují. Tak vznikl následující žebříček. 10. místo Paul Grossman. Paul se svou ženou založil Evropské centrum pro všímavost ve Freiburgu a napsal mimo jiné několik velmi zajímavých článků o definování a měření všímavosti. Určitě vám doporučuji přečíst si od něj alespoň článek, jehož titul vidíte na obrazovce. 9. místo Andrea Grabovač. Andrea působí na University of British Columbia v kanadském Vancouveru. Napsala fantastické články o mechanismu všímavosti a o stádiích ledu. Považuji je za povinnou četbu. 8. místo Hank Barendrecht. Hank už je v důchodu, ale působil na univerzitě v holandském Nijmegenu. Popsal mimo jiné podrobně a velmi kompetentně, co prožívá člověk v pokročilé mindfulness meditaci. Nenechte si jeho články ujít. Místo 7. Nicholas Van Dam. Nicholas působí na univerzitě v australském Melbourne. Je to vědec s velmi pronikavým vhledem a vynikajícím způsobem popsal například výzvy a úskalí, jimž v současnosti čelí výzkum všímavosti. Za pozornost určitě stojí také jeho nový dotazník na měření všímavosti. 6. místo Richard Davidson. Richard vede výzkumné centrum na Wisconsinské univerzitě v Madisonu, je živou legendou a v jeho týmu pracují i další velmi zajímaví výzkumníci, jako třeba Antoine Lutz nebo John Dunn. Určitě doporučuji jeho novou knihu, kterou napsal společně s Danielem Goulmanem, kde popisují změny, k nimž při rozvíjení všímavosti dochází v naší mysli, v mozku i v těle. A jestli chcete být in, přečtěte si také jeho článek o výzvách ve výzkumu všímavosti. 5. místo Daniel Siegel. Daniel působí na Kalifornské univerzitě v Los Angeles a ve své práci propojuje vlastní pronikavé vhledy do fungování lidské mysli s nejnovějšími poznatky neurověd. Jeho knihy vycházejí už i v češtině. Mohu doporučit knihu Všímavý terapeut a také jeho novou knihu Ever. Místo 4. Kirk Warren Brown. Kirk působí na Univerzitě státu Virginie v Richmondu a s kolegy editoval dvě fenomenální publikace. Příručku všímavosti, kterou považuji za momentálně nejlepší učebnici všímavosti pro studenty psychologie, a příručku o hypoegoických fenoménech. Ta ukazuje jednu z velmi zajímavých oblastí pokročilého studia všímavosti, a totiž vztah všímavosti k sebepojetí. Je to kniha, kde se potkává věda a mystika. Bomba. 3. místo s velkou úctou Jack Engler. Jestli sledujete mé prezentace o všímavosti, tak Jacka už určitě znáte. Jeho disertační práci o meditaci všímavosti považuji za nejgeniálnější dílo v oblasti moderního výzkumu všímavosti. Jackova věta "You have to be somebody before you can be nobody" již vstoupila do historie a jeho článek o rozdílných cílech meditace všímavosti a psychoterapie je určitě povinnou četbou pro všechny terapeuty se zájmem o všímavost. Jackovi se hluboce klaním.
Druhé místo Mirko Frýba. Pokud Mirka neznáte, přečtěte si pro začátek článek Průkopník všímavosti Mirko Frýba. Budete překvapeni. Mirko v 90. letech působil na Masarykově univerzitě v Brně a předběhl svou dobu minimálně o 30 let. Ve svém díle, kromě všímavosti, přibližoval svým čtenářům a studentům celou psychologii abhidhamy. Již od 70. let vědecky mapoval oblasti, k nímž se výzkumníci ve světě teprve nyní začínají přibližovat. Jeho nejdůležitější práce jsou k dispozici v češtině. Doporučuji především učebnici Psychologie zvládání života. To je poklad. První místo Edo Šonin. Edo je zajímavý chlapík. Působí na Nottinghamské Trentské univerzitě v Anglii a v posledních letech opravdu hodně publikuje. Podobně jako Mirko Frýba je obeznámený s buddhistickou psychologií poměrně dohloubky a jeho práce jsou určitě inspirací pro všechny výzkumníky se zájmem o všímavost. Za pozornost stojí kniha Buddhistické základy všímavosti a pak určitě Teorie ontologické závislosti, která se opět dotýká našeho konceptuálního já. Myslím, že vedle soucitu je to téma budoucnosti. Tolik tedy žebříček, top 10 mindfulness expertů. Pokud vás všímavost zajímá, nezapomeňte, že řadu článků k tomuto tématu najdete také na mých stránkách v rubrice ke stažení a samozřejmě na tomto YouTube kanále. Prozatím se loučím, buďte všímaví a buďte také na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou. Yeah.